Igore! Igore! Igore, jestli to zase chlastáš, nebo spíš, tak uvidíš. Igore? Co je? Tak jak seš na tom? Těším na dnešní noční várku. Paráda, Igore. Paráda. Fakt super. Každopádně mám úplně nový způsob přepravy k těm šaškům na to rádoby letiště. Tentokrát s tím nepojedeme jenom tak na Lamera. Vezmeme to komplet. A víš jak? Já vím. Má to 4 kola, korbu, vím co myslíš. No jo, jo. A je to bílý. Tak prostě tam budeme mít bordel a mezi tím budou i dva velký barely. Ty barely budou maximálně čistý a tam to napustíme. To zní libové, jinak ty flašky jsem už oddělil, máme jich 148. OK, já skočím pro auto. Do prdele. Ale ne, to je zklamání, já nemám klíčky. Uděláme to pěkně po staru. Tak tohle je hodně v prdeli. Aha, já je nechal v zapalování, super. A kdo zase nezasnul? Ano? Hele bracho, jo, sorry, ale zítra se nikam neletí. Až to další noc, jo? Snad se nemá žádný fucking problém. Máme nějaká velká bouřka, tak to radši odložíme, ok, man? Ok, ok, no. My stejně tu noc jedeme závod se Sekonovičem, takže to aspoň odjedeme klidně. Jasný bracho, paráda, super, kámo, zatím čus! Jasný, jo, si, zatím. Pálíš, pálíš? Jasný, už se to vaří, tak si dávám chill. Hele, pohodka, zítra naletíme až tu další noc, takže tomu Sukanoviči natrhneme prdel v klidu.
No ale přivezl jsem ti to, takže ráno, až to bude OK, tak to naplň a přivez to ke mně do garáže. Jsi nějaký vystresovaný, radši si tady zapal. Hele, já jdu odvést ten Varaner Makafanovi, to mě fakt nasralo, jak jsem to nechal na těch kolejích, ať opraví aspoň motor. No tak když seš debil, není se čemu divit. Ty vole, tak občas se stane, no. Hele, napust to a zítra k večeru to ke mně přivez do garáže. A pak pojedeme rozmrdat prdel tomu Sukanovičemu. Paráda, paráda! Tohle se nám fakt povedlo, takovýho chlastu, jo, takže si to ještě jednou ujasníme. Ty vole, dřevore, v pohodě jo, já to zvládnu. OK, až budu na startu, dám vědět. Tak se zase setkáváme, co? Dřevor, věděl jasný, že tohle vyhraju už po druhé. Uvidíme v cíli, koho budou obskakovat. OK, čistý 1v1 na grana. Jo. Hej, poslouchej, Igore, jsem na cestě. Jasný. Házím granát. Už se blížíme. Mám tu menší technické problémy. Co to kurva? Vol na kus, suka! Takhle ty kurvo, ty jsi mladý dál cukr na oči, čo ty kurvo? Ne, já jsem posílal zmařit dál. Tak promiň kurva, ale už se blíží. Ty kurvo, ty odřevora! Hej ty čurá! Vol na kus, suka! Suka brať do piči, ty poska mrkl, co jsou jenom... Vodka, vodka! Vol na kus, suka! Tak jak seš na tom? Kurva, dřevore, já to posral! Do prdele, teď musím fakt dobře zakročit. Do prdele, vo. Igore, Igore, okamžitě přijď k zatáčce McCarner. Jo, jo, budu tam za 10 minut. Ou, ten ti dobře vyjebal. Kdyby byla ta bouřka, tak by to klouzalo. A aspoň bychom ho dostali. Vsadím se, že na dešti neumí jezdit ani za kokot. Co? Bouřka? Bouřka, bouřka! Bouřka! Dělej! Jdeme, žádná není. Musíme hned se podělat, jestli máme v garáži furtu kaktusavici. Jo, proč by nás podělávali? A potřebujeme káru. Máme, co jede? Hej, to je Perry! Ahoj, Perry, kamaráde! Ahoj, dřevore a Igore! Jak se máte, kluci? Na to teď není čas, potřebujeme, aby si nás dovezl hned k mému baráku. Ale pánové, já na to ti sere pes, tady jde o kaktusovici! Kaktusovice? Připoutejte se, vážní cestující, z technických důvodů se ruší linka. Pod sedačkami izolepap, kobercovka, vyndal jsem z toho omezovač a přidal jsem turbo z jedničkový oktávky. A do prdele. Perry, nech se začít brzdit? Perry, nech se začít brzdit? Jdeš ve městě už? Rád bych, ale mám tam brzdový destičky s Ixamu, jeden týpek na tržišti hledal. Jenči parkour si hodíme. Kaktusovice, už běžím. Ale radši počkám, než zastavíš. To chvilku potrvá. Kurva ne, kaktusovice je pryč, Igore! Ty hajzlové nás podělali, krom toho, že jsem teď přišel o káru, nemám ani kaktusovici! Běžím, Trevore! Kde je Perry? Šel dojet linku, jak nás sem zavést. Volej taxi!
Tady žádnej nejezdí. Zavoláme si sanitku, ne? Jako jsme to dělali dřív, když jsme jeli na sračky z hospody. Ne, to byla náhoda, že nám na to nepřišli. Volám sám. Už jede. Já mám právo řídit. Jaký problém, ty kundo? Idiot! Come on! I'm sick of you, maniakos! A dost, mám toho dost! Diablos! Odvez mě za Jencem a ty zajít za těma pilotama. OK. Dáme pak sraz tam, kde parkuju Guardiana. Aha, mistr Jenec. Ježíš, nazdar, co tu zase chceš? Víš moc dobře, jako každý rok vaříme kaktusovici. Vím to moc dobře. No a víš, jak ses na mě vysral při tom závodě? Říkám ti, že jsem se na tebe nevysral. Drž hubu. Protože ten, kdo sere na mě, na toho seru já ještě víc. Ne, ty drž hubu, proč sem nikdy nedozdáš pár flašek, huh? Kdyby si při tom závodě mi pomohl, mohl si tady nalévat 85 kaktusovici. Ale tahle roční várka, která měla přes 300 litrů, se někam ztratila. Nevíš o tom náhodou něco? Ne. Co to kurva děláš? Chceš to tady podpálit? Jo, v klidu, to je benzín. Cože? Okamžitě přestaň. OK, jak myslíš? Tak co teda víš? Poslouchám. No právě že nic, ty vole dřevo, nekuř tady, že to tady zapálíš, hej. Dobře, když přestaneš kouřit, řeknu ti to. Poslouchám. Tenhle rok jsem chtěl mít kaktusovici u sebe v baru. Chtěl jsem zajít za tebou, jenže nějaký šašek, který nebyl odsud, říkal, že zná dřevora a budou mít k dispozici něco kolem 200-500 litrů v kaktusovice. Aha, a jméno? Nějaký šašek, vím, že měl vapira Tumra. Marko Fé. Ne, dřevore, nekuš tady, hlavně to neházej dolů. This is prank, zmrde. Byl to ocet. It's prank, zmrde. Jenec zasraný. Jeho meďák, teď můj meďák. Blbej meďák, nějaký odolnej, ne? Tak co jsi zjistil u těch pilotů? Že jsou to zasraný podělávači, nebo aspoň ten asistent Yousi. Já jsem zjistil, že nějaký Marko Fé Janecovi chtěl prodávat tu kaktusovici. Marko Fé, to bude nějaký fagot z druhého břehu. Teď ale musíme najít toho zmrda asistenta, jo si ho, schválně, co nám řekne. Víš, kde ho hledat? Ej, kousek za Grapeseed, to říkal Yousi. Tak moment, proč by nám Yousi říkal, že bude bouřka, proto se to odkládá? A do prdele, takže je tady podělávač. Jo, je to fucking podělávač, jedeme za Yousim. Thank you.
Igor, už jsem ti to říkal, že to asi ten můj asistent. To víš, že jo, sráči. Jo, žádný fucking problémy, jo. Nic takovýho, jo, já vás nepodělal. To víš, že jo, sráči, tobě tak možná za chvíli poletí kulka do hlavy. Ty skurvy, syne. Já jsem ti říkal, že ti poletí kulka do hlavy. Teď tady necháme malý dáreček. Do faku, teď se nedozvím, kdo je Marco Fi a kdo to je. Vůbec nic neslyším. Nastup si ke mně. Musíme najít toho Marco Fi. Janec ale o tom neví. Čet, jak se k těm kaktusovicím teď dostaneme? Není náhodou z předměstí Almasy? Tyhle teplý jména jsou jenom z toho druhého břehu. Víš, co mě napadlo? Podívat se za Karatem. Karate, ten jak jsme mu minulý rok prodávali 20 flašek. Jojo, ten. Ten, co za náma přijel, že jich pár chce. Mistr Dřevor, přišli jste s nabídkou kaktusovice? No možná, spíš by mě zajímalo, jestli tady někdo nebyl ti nabízet kaktusovici. Jo, byl, jmenoval se nějak Ole a prej je od tebe. Do prdele, Igore, falešný jména. Co se děje? Někdo nám ukradl přes 200 litrů kaktusovice. To je mi moc líto, ale měl makaránce, 20. Makaránce. Igore, vyrážíme za těma basalema. Díky, karáte. Tomu debilnímu gengu Mastafuka kuka nestačila vodka? Jedeme za nima. Mám s nima nevyřízený uči, takže teď to spouknu. 1, 2. Tak jo, kurva, blbí Poláci. Kde je moje kaktusovice, hm?
Co je to ta kaktusovice? Víš, Alexandře Velký, máme spolu nevyřízené účty. Opět se setkáváme. Jedna versus jedna? Můžu věřit tobě, ale jim? Ne. Nejsem tu od toho, abych si vyřizoval účty, ale pro tu kaktusovici. Vsadím se, že někdo z vás je Ole, nebo Maka, nebo jak to teplý jméno bylo. Josi je dead, ale to je vám asi uprdele. Proč bychom tě měli brát kaktusovici? Víš moc dobře, že tady vaříme něco. No právě, ničení konkurence! Tak pojď, sračku! Zmrde! Tohle je hodně v prdě. Stala vista, kurva. Střílíš jak moje babička. A dost, mám toho dost. A já jsem přišel zničit vás a vrátit se zpátky na vrchol. Dělej ty stroj, blbej! Nějakej dobrý řidič! Kurva!
Jo, vy jste ještě tady. Běžte si pustit něco dalšího. Nechápu, co jste čekali.